a všechno. To se lek, ty vole, budeme tam natáčet. Po ránu to je docela tragédie, jo. What? Jo, to je docela tragédie, jo. Po ránu to je docela tragédie, jo. S knedlíkem. Kachna s knedlíkem. Kachna. Kachna s knedlíkem. Ty tak natáčíš, jo, všechno. To je celá tragédie, jo. To chci jako tady ukázat na kameru. Kachna s knedlíkem. V horských 50 metrech odbočte doprava. Dokumentuješ, to se mi tak. Jak co říkáte na koncert? To je celá tragédie, jo. Předívala lží, neumíjej se, běžíš k něčemu, běžíš smrti. Předívala lží, neumíjej se, běžíš k něčemu, běžíš smrti. Pracuj, zemře. Spy, pracuj, zemře. Dokumentuješ, to se mi tak. To je celá tragédie, jo. Tady ukázat na kameru. Ty se takhle natáčíš, jo, všechno. Tak co říkáte na koncert? To je celá tragédie, jo. Krávku nás hrázi. V horských 50 metrech odbočte doprava. Na koncert. Ahoj! Čau, Matěj. Čau.